Chcete si pořídit psa a stále váháte, které plemeno je pro vás to pravé? Tak se dnes podíváme na jedno z nejinteligentnějších, nejvěrnějších a nejrespektovanějších plemen na světě. Na německého ovčáka. Je to pes, který zvládne chránit, pracovat i milovat. Najdeme ho po boku policistů, vojáků, záchranářů, ale také jako věrného rodinného společníka. Pokud hledáte psa, který vás nikdy nezradí a bude vám stát po boku za každých okolností, možná právě on je ten pravý. Plemeno vzniklo koncem 19. století v Německu. Kapitán Max von Stephanitz chtěl vytvořit dokonalého pracovního psa. Inteligentního, silného a loajálního. Spojil ty nejlepší ovčácké psy z různých oblastí Německa a výsledkem byl německý ovčák. Z původního pasáka ovcí se brzy stal nepostradatelný pomocník vojáků a policistů. Ve světových válkách pomáhal jako posel, hlídač i záchranář a od té doby se vydobyl pověst nejuniverzálnějšího pracovního psa na světě. Německý ovčák je pes s neuvěřitelnou inteligencí, silnou osobností a obrovským srdcem. Jeho největší předností je loajalita. Je schopný vytvořit hluboké pouto s člověkem, které trvá celý život. Je to pes, který tě miluje, chrání a rozumí ti, i když nic neřekneš. Je odvážný, ale ne bezhlavě, umí vyhodnotit situaci, zachovat klid a reagovat přesně tak, jak je potřeba. Proto se výborně hodí nejen jako ochránce, ale i jako pes do rodiny. S dětmi bývá trpělivý a ochotný. Když je vychováván s láskou a důsledností, stává se z něj nejspolehlivější přítel. Ale pozor! Ovčák je zároveň velmi citlivý na tón hlasu a chování svého majitele. Tvrdý nebo křiklavý přístup mu může ublížit. Potřebuje vedení, které je klidné, spravedlivé a jisté. Výcvik pro německého ovčáka není trest, ale radost. Tento pes miluje, když může pracovat, učit se a potěšit svého člověka. Jeho mozek potřebuje neustálou stimulaci, jinak se začne nudit. A když se nudí, může zlobit nebo být příliš aktivní. Základem výcviku je důslednost a pozitivní přístup. Ovčák reaguje nejlépe na pochvalu, motivaci a společnou hru. Krátké, pravidelné tréninky jsou efektivnější než dlouhé nudné lekce. Od štěněte je důležité učit ho základní poslušnosti. Při volání, chůze u nohy, povel zůstaň, ale i sociální návyky. Zvykání na lidi, děti, auta a ostatní psy. Čím víc zkušeností mu v mládí dáš, tím sebevědomější z něj vyroste pes. Německý ovčák vyniká v mnoha disciplínách, například stopování, obedience, obrany, agility nebo třeba canicross. Všude, kde může zapojit svou hlavu i tělo, se cítí ve svém živlu. A když se na něj podíváš při práci, ten pohled plný soustředění a nadšení, pochopíš, proč si ho svět tolik váží. Ovčák potřebuje být součástí rodiny. Není to pes, kterého bys měl nechávat celý den samotného, touží po kontaktu, po společných chvílích, po smyslu. Ideální je pro něj aktivní majitel, který mu dopřeje procházky, trénink i mázlení. Nejlépe se mu žije v domě se zahradou, ale zvládne i byt, pokud má každý den dost pohybu a pozornosti. Pokud mu chybí činnost a kontakt, může být smutný nebo úzkostný. Ovčák má hustou dvojitou srst, která ho chrání v každém počasí. Líná celoročně, proto je dobré ho pravidelně kartáčovat, ideálně několikrát týdně. Koupání stačí jen občas, aby si zachoval přirozenou ochranu kůže. Německý ovčák je silný pes, ale jako většina velkých plemen může trpět dysplazí, kyčlí a loktů, problémy s páteří nebo alergiemi. Důležitý je proto pohyb přiměřený věku, kvalitní krmivo a chovatel, který dělá zdravotní testy. Věděli jste, že německý ovčák je jedním z nejpoužívanějších služebních psů na světě? Slouží u policie, armády, hasičů i jako vodící pes pro nevidomé. A také je filmovou hvězdou od legendárního Rintintina až po moderní psí hrdiny. Jeho kombinace síly, inteligence a loajality z něj dělá naprosto jedinečné plemeno. Německý ovčák není jen pes,
Je to partner, ochránce a přítel, který ti dá všechno, pokud mu dáš kousek svého času, srdce a trpělivosti. Je to plemeno, které tě naučí, co znamená opravdová věrnost, a když se na tebe podívá svýma tmavýma očima, pochopíš, že tenhle pes by za tebe šel až na kraj světa. Německý ovčák je pes, který na první pohled působí sebejistě a hrdě. Jeho postava je vyvážená, svalnatá a elegantní. Pes, který vypadá, že přesně ví, co dělá. Dospělý samec dorůstá výšky kolem 60 až 65 cm, feny mívají asi 55 až 60 cm. Hmotnost se pohybuje zhruba mezi 25 a 40 kg podle pohlaví, kondice a typu postavy. Těle psy mají neuvěřitelnou výdrž. Dokážou běhat, cvičit i pracovat celé hodiny. Pokud mají po svém boku člověka, kterému důvěřují. A i když působí silněji, jsou nečekaně citliví. Vnímají emoce svého pána, reagují na tón hlasu a atmosféru doma. Když jste klidní, jsou klidní i oni. Když jste smutní, přijdou a položí vám hlavu do klína. To je přesně ta oddanost, pro kterou si je tolik lidí zamilovalo. Co se týče délky života, německý ovčák se obvykle dožívá 10 až 13 let. Při dobré péči, kvalitní stravě a dostatku pohybu se ale často dožívají i více. Zdraví hodně ovlivňuje genetika, proto je důležité vybírat štěně od chovatele, který dělá zdravotní testy na dysplazii kyčlí a loktů. Tím předejdete spoustě problémů a dáte svému psovi nejlepší start do života. A teď možná otázka, která zajímá spoustu lidí. Kolik takové štěně vlastně stojí? Cena se může hodně lišit podle původu, barvy, linií a zaměření chovu. Pokud chcete štěně z ověřené chovatelské stanice s průkazem původu, připravte si přibližně 25 až 45 tisíc korun. Štěňata z výstavních nebo pracovních linií mohou být i dražší. Levnější nabídky často znamenají chovy bez testů, bez socializace nebo s nejasným původem. A to se může později hodně dražit na veterině. Kvalitní chovatel vám vždycky ukáže zdravotní výsledky rodičů, poradí s krmením a bude se o štěně zajímat i po prodeji. S pořízením německého ovčáka ale náklady nekončí. Je to pes, který jí poměrně dost, takže měsíčně počítejte s náklady kolem 2 až 3 tisíc korun jen na kvalitní krmivo. K tomu očkování, odčervení, pojištění a výcvik. Na druhou stranu, všechno, co do něj investujete, se vám mnohonásobně vrátí v podobě věrnosti a oddanosti. Život s německým ovčákem není o tom mít jen psa. Je to vztah založený na důvěře a spolupráci. Každý den po vašem boku je pro něj misí hlídat vás, chránit a být součástí vašeho světa. A čím víc času s ním trávíte, tím více se mezi vámi tvoří pouto, které nejde ničím nahradit. Na konci dne, když se k vám večer přitulí a vy se podíváte do jeho očí, pochopíte, proč se říká, že německý ovčák je víc než jen pes. Je to srdce na 4 nohách, pes, který vás bude milovat bez podmínek, chránit bez váhání a stát při vás, i když se vám zrovna nedaří. Pokud hledáte společníka, který s vámi půjde životem naplno, možná jste ho právě našli. Německý ovčák, silný, inteligentní a věrný přítel, který by za vás dal i svůj život. Tak co? Rozhodli jste se pro německého ovčáka? Nebo si myslíte, že to není pes přímo pro vás? Určitě mi dejte do komentářů vědět, co si o německém ovčákovi myslíte, jestli byste si takového pejska pořídili, anebo jestli spíše ne. Budu moc ráda za vaše komentáře, lajky a samozřejmě můžete mi dát i nějakou odvetu na moje video, co bychom mohli zlepšit. Mějte se krásně a zatím čau čau. Můžeš se podívat i na toto video. Můžeš se podívat i na toto video.